V přední části vozidla je k dispozici velké množství dobře tvarovaných úložných míst. Především na levé straně přístrojové desky, v přihrádkách dveří na straně řidiče i spolujezdce, ve střední loketní opěrce a na středové konzole i pod ní. Úložná přihrádka je díky elektrickému otevíracímu mechanismu snadno přístupná pro řidiče i spolujezdce. Má objem 12 litrů. Úložný prostor se nachází také v zadní části, v dveřních přihrádkách i ve středové konzole.